Letecká základna AR-180F byla postavena v roce 2005 jako náhrada za staré letiště. Je vybavena systémem protiletecké obrany a výkonnou pozemní posádkou. Základna byla aktivně používána během tzv. Arabských válek 2007 až 2009. V současné době je vzdušné síly zahrnují 4 bombardéry B-119, 10 stíhaček S-27 a 4 transportní letouny. Připravme těm mizerům pěkné přivítání. Pronikněte do hlavního počítače a přeprogramujte vzdušný obranný systém. Až se všechny bombardéry vrátí na základnu, budou pěkně překvapeni. Jste na jižní straně letecké základny. Nejbezpečnější cesta k centrálnímu počítači vede přes kanalizační systém, který se nachází pod letištěm. Následujte ukazatel směru, abyste našli vstup do kanalizace. Pamatujte, chlapci, hlavní nepřátelské síly dorazí za 40 minut. Máte ještě dost času na to, abyste se přesunuli na místo a připravili jim slušné uvítání.
Budeme střílet. Provedu. Držte pozici. Provedu. Kryj mě! Dobrá! Musíte mě krýt! Ano! Musíte mě krýt! Dobrá! Zastavte palbu. Provedu. Budeme střílet. Dobrá. Zastavte palbu. Dobrá. Budeme střílet. Dobrá. Thank you.
Držte pozici. Provedu. Musíte mě krýt. Ano. Zastavte palbu. Provedu. Krý mě. Provedu. Hlídejte pozice. Provedu. Nestřílejte! Provedu. Krý mě! Ano. Thank you.
Držte pozici. Provedu. Zastřelte tu vermeč! Našli jste disk obsahující zašifrované informace. Data byla přenesena do serveru k dešifrování. Úkol splněn, systém protivzdušné obrany byl přeprogramován. V jednom z hangárů je obrněný letoun pro personál. Přesuňte se k němu a dostaňte jej z letiště. Nepřátelské tanky. Hledejte další munici ve stanech. Určitě je tady někde muniční sklad. Musíte mě krýt. Provedu. Obrněný letoun pro posádku je připraven ke...